Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer. A já vás moc zdravím v rámci mikulářského semináře. Moje jméno je Eliška Remišová a následující hodinku vám budu vyprávět o lásce, o vztazích, o komunikaci a o představě současné lásky a vztahu, a co pro to můžeme jako jednotlivci dělat. Já, když jsem byla oslovená Radkou, abych pro vás tuto přednášku nahrála, tak jsem si neuvědomila, jak náročný bude mluvit o hodinu na kameru bez toho, abych měla nějakou zpětnou vazbu. Tak v první řadě doufám, že to bude v pohodě, že se vám to bude líbit. A zároveň vás chci pozbudit k tomu, abyste mi potom nějakou reakci k tomu dali. Ať už třeba do nějakého komentáře pod tady to video, když to bude možný, anebo třeba na Instagramu, kde mě najdete jako eliška.remišová, anebo třeba případně i do mailu, který je eliška.remišová@gmail.com. Bude to pro mě takové příjemné zakončení, takový dárek od vás, když mi potom dáte vědět, jestli to pro vás bylo užitečné a zda vám to něco přineslo. Já, když jsem nad tím tématem přemýšlela, tak jsem si říkala, že to, co je důležité, to, co bych chtěla dneska tady předat, je způsob, jakým o vztazích můžeme přemýšlet a způsob, jakým můžeme na vztazích pracovat. Proto nemám žádnou prezentaci. Říkala jsem si, že to spíš bude takový exkurs do toho, jak se na vztahy kouká párová terapeutka, ale zároveň také žena, partnerka a máma. Nejdřív bych vám chtěla říct něco o sobě. Já mám vystudovanou psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Mám za sebou psychoterapeutický výcvik a krizovou intervenci a pracuji s jednotlivci i páry v rámci psychoterapie. Na Instagramu potom šířím o světu o vztazích, kde se snažím bořit mýty, které o vztazích jsou, a přidávám tam různé typy, informace z výzkumů a různé zajímavosti, které mohou podpořit spokojené prožívání ve vztahu anebo prožívání lásky jako takové. A kromě tady toho jsem ještě zakladatelkou projektu Máme se, což jsou dárky pro páry. Jsou to dárky jak svatební dary, tak ale i třeba dárky pro rodiče, které spočívají v tom, že v rámci jednoho roku dostávají páry každý měsíc inspiraci do schránky na nějaké netradiční rande nebo na nějaký netradiční způsob trávení společného času tak, aby to podporovalo jejich partnerství a jejich partnerskou spokojenost. Tak, to všechno o mně. Já se občas budu koukat dolů, protože mám tady iPad se svými poznámkami, abych nemluvila jenom úplně z patra, ale zároveň to doplnila třeba o nějakou zajímavou informaci nebo nějaká data. To, co jsem psala do té anotace a to, co jste si mohli přečíst, je něco, co poslední dobou hodně řeším, když se o tématu lásky bavím. Je to o tom, že že žijeme v době, kdy se z lásky stal jakési nové náboženství v podstatě. Náš život se točí kolem toho, jestli narazíme na toho pravého partnera, jestli s ním strávíme celý život nebo ne. A jak postupujeme v případě, že to není tak, jak jsme si vysněli. To je v rámci našich životů velmi ojedinělý. Protože dřív, když jsme se s někým potkávali, dřív, když jsme navazovali vztahy a vstupovali jsme do manželství, tak to většinou bylo z nějakých dalších pragmatických důvodů. To znamená, bavíme se o tom, že dřív úplně ve středověku a ještě později to bylo hodně o tom, aby se udržoval mír mezi jednotlivými kmeny, mezi jednotlivými státy, mezi jednotlivými zeměmi. Když tam je ještě dál, když půjdeme do pravěku, když jsme žili v jeskyních, tak čím více nás bylo, čím více jsme byli pospolu, tím jsme víc měli jistotu přežití toho, že se dokážeme ubránit, ať už třeba nějakým predátorům, šelmám, ale tak také jiným kmenům, které mezi sebou bojovali.
No a když se podíváme do čerstvé historie, do minulého století, tak víme, že manželství se uzavíraly třeba proto, aby se kumulovalo jmění a taky proto, aby ten pár mohl v rámci té rodiny fungovat. Protože jako jednotlivci se sami nevydělali na to, aby mohli bydlet sami a fungovali jako nezávislý občan, jedinec ve společnosti. To znamená, manželství bylo státem silně podporované, například nebo manželskými půjčkami, nebo pořadníkem na byty a tak dále. A to je něco, co se v posledních dekádách zcela změnilo. V tuto chvíli vstupujeme do manželství často proto, že je to naše volba, že to je něco, co si přejeme a vstupujeme do toho manželství s někým, o kom si myslíme nebo o kom víme, že ho milujeme a chceme s tím člověkem strávit život. A to je pro společnost, pro nás jako lidi něco úplně novýho. A tím, že je to úplně nový, tak to přináší taky novou sadu nějakých výzev, komplikací a překážek, se kterými se nějakým způsobem musíme vyrovnávat. Co je na tom dobrýho a co ne? Samozřejmě skvělý na tom je to, že pravděpodobně se cítíme více naplnění v těch stazích, že cítíme, že děláme to, co nám říká naše srdce, ale nevýhodou také je to, že nevždy naše srdce je úplně jednoznačné. Nevždy to, co nám naše srdce říká, vydrží. A zároveň žijeme v době, kdy je tady pestrá lákavá nabídka. A to nejenom, když si vybíráme nějaké oblečení, když si vybíráme vybavení do bytu, když si kupujeme auto, ale také, když si vybíráme partnera. To znamená, že i když v nějakém vztahu jsme, tak to pro nás ještě neznamená, že jsme ochránění před různými vlivy a podněty zvnějšku, kteří nám mohou zamotat hlavu. A k tomu všemu se přidává ještě ta romantická představa lásky, která nás živí skrz média, skrz beletrii, skrz knihy, skrz další knížky, skrz články, skrz filmy, seriály a tak dále, kde vidíme nějaký ideál romantické lásky. Vidíme tam ty romantické stereotypy o princi na bílém koni, o holkách, o slečnách, které jsou krásné a které čekají na toho svého prince a tak dále. A to nás potom nutí přemýšlet nad tím, jestli ten způsob, jakým žijeme my, ten způsob, jak se vztahujeme k našim partnerům my, jestli je vlastně správný a jestli naplňuje tu společensky diktovanou formu partnerského vztahu. A tady mi přijde velmi důležité říct, že žádný ideální vztah neexistuje. A hlavně neexistuje jedna konkrétní představa toho ideálního vztahu. Jak to? Já když sedím se svými klienty, anebo když se o tom i bavíme na různých přednáškách a seminářích, tak lidi říkají, že chtějí ten dokonalý vztah, že vlastně to je ten cíl, dojít k tomu, že najdu toho pravého partnera a budu mít s ním ten dokonalý vztah. Problém nastává v tom, když se začnete víc pídit po tom, co ten dokonalý vztah znamená. A tam se ukáže, že každý z nás vnímá dokonalý vztah nějak úplně jinak. Vychází to z toho, jaké máme rodinné zázemí. To znamená, vychází to z toho, jak se chovali k sobě naše rodiče, jak harmonické dětství jsme měli, jak harmonické partnerství jsme vnímali partnerství našich rodičů. A souvisí s tím také, jak jsme my, jakou máme povahu, jaké jsou naše hodnoty a jaké jsou naše předešlé zkušenosti. A to nejen životní, ale také partnerské. A to všechno vytváří velmi specifický set očekávání, které na našeho partnera a na vztah, který s ním budujeme, máme. A tam se lišíme. Tam se jako jednotlivci lišíme a to bývá často jeden z důvodů, proč lidé do třeba párové terapie i přijdou. Protože zjistí, že mají jinou představu o tom, co ten spokojený ideální vztah vlastně znamená. A my jsme se teďka dotkli ještě jednoho fenoménu současné doby a to je ten pravý partner.
Já jsem na tohle téma mluvila s Jirkou Várvrou v podcastu Rváči s osudem, který najdete na YouTube a můžete si ho v případě zájmu pustit. A tak jenom tady v kostce řeknu, že si myslím, že nás ta doba tímhle taky trošku možná svádí na scestí, protože my vlastně hledáme toho pravého partnera, ale opět nikdy není definované, jak ten pravý partner vlastně vypadá, jak se chová a co to přesně znamená. Nebo možná i nějaký návod, jak se takový partner hledá. A proto se daleko víc soustředíme na to, abychom si vytvořili nějaký mentální, někdo možná i fyzický checklist hodnot, dovedností, vlastností, schopností, co ten náš partner má splňovat. A poté chodíme na první rande, nebo na seznamky, nebo na sociální sítě s tou představou, že hledám člověka, který splní všechny moje položky. A tam se dostáváme do velmi zapeklitý situace. V první řadě proto, že se najednou s navazování partnerského vztahu a navazování vztahu obecně stává tak trochu lov a tak trochu lov toho nejlepšího produktu. Nikoliv partnera, produktu. Protože se snažíme, aby splnil všechny parametry. Problém nastává taky v tom, že když by se nám to i podařilo a my našli partnera se všemi tady těmito položkami, tak zjistíme, že ne všechny položky má tak přesně, jak jsme si představovali. A nebo taky zjistíme, že má ale spoustu jiných parametrů, které nám vadí, se kterými nesouhlasíme. A proto je důležitý přemýšlet nad tím, jaké nároky na svého partnera vlastně mám a zaměřit se na nějakých pár klíčových principů nebo hodnot, které jsou pro nás natolik důležité, že u svého partnera chceme vidět. Ostatní věci, jako jsou různé zájmy, dovednosti, schopnosti, postoje a zvyky, je něco, co už bych doporučila, abychom měli volitelné, abychom se dokázali nad těmi věci poznést a spíš nad těma koukat stylem, to je zajímavé, že dělá něco, o čem nic nevím. A nebo to nevadí, že ten druhý nelyžuje za tím, co já miluju hory. Možná, že se to bude chtít naučit, nebo možná, že si na těch horách najde jinou aktivitu, tak, abychom pořád na ty hory třeba jezdit mohli. To hlavní ale, co ráda u tématu ten pravý, ta pravá říkám a jak nad tím přemýšlím je, že příliš mnoho času věnujeme tomu, abychom našli toho správného, pravýho partnera a příliš málo času věnujeme tomu, abychom se tím pravým partnerem stali my. To znamená, abychom se na sebe koukali s nadhledem a řekli si, jsem partnerem, partnerkou, kterou bych přála člověku, kterého miluju. Jsem v tomhle směru dostatečně partnerská. Mám vlastnosti, které budou přispívat k nějaké vztahové pohodě, k nějaké spokojenosti. A v případě, že ne, tak je to pro mě odpověď k tomu, abych se víc než na hledání toho pravého partnera soustředila na to, abych se rozvíjela. A o tom vám dneska také chci něco říct. Já vnímám tu partnerskou rovinu a to vztahování se, tu lásku ve dvou rovinách. Vnímám ji v rovině prevence a v rovině intervence. A v těchto bublinách můžeme nahlížet na spoustu věcí a jako ve spoustě věcí je ta prevence velmi důležitá, ale často hodně podceňovaná. V čem? A o čem vlastně ta prevence vůbec je? Prevence říká, že se vlastně připravujeme na, to, co je dobrý a že minimalizujeme případné konflikty, případná rizika a případné starosti a překážky v budoucnu tím, že už žijeme teďka tak, jak bychom si žít přáli. Prevenci můžeme hodně znát například v péči o zdraví nebo v péči o naši tělesnou pohodu, to znamená nějaká zdravá životospráva a sport, omezení alkoholu a kouření a podobně. A v každém případě je prevence náročná tím, že ty výsledky se nedostavují hned. Ty výsledky se dostavují postupně tím, jak si budujeme nové návyky, tím, jak se rozvíjíme a postupně přetváříme tu naši osobnost v někoho jiného, v někoho, kdo už je trochu v
tom seberozvoji dál. A právě proto, protože jsme lidi vrtkaví, protože jsme netrpěliví a chceme výsledky hned, tak na tu prevenci často zapomínáme. A pak se tady právě objevuje ta intervence. A ta intervence jsou právě například párové terapie, kde páry přicházejí ve chvíli, kdy už mají konflikt, kdy už mají nějaký problém, se kterým se často neví rady a očekávají to řešení právě od té párové terapie. A my jsme v intervenci daleko schopnější, daleko víc pozornosti tomu věnujeme, protože tam vidíme okamžitý výsledek. Tam vidíme, že máme nějaký problém, na který dáme řešení. Zase v medicíně je to, jsme nemocní, dostaneme prášky, vyléčíme se, ale neléčíme vlastně ty příčiny, už léčíme jenom ty symptomy, které se objevují. A v té lásce a ve vztazích je to velmi podobné. To znamená, máme velký kus před sebou, co v rámci prevence vztahové spokojenosti můžeme dělat. A to můžeme dělat i sami, aniž bychom v tuto chvíli byli ve vztahu, nebo aniž bychom teďka prožívali nějaké bouřlivé vztahové témata. Ale můžeme už odpracovat velký kus na té vztahové dovednosti, na té vztahové inteligenci. A potom jsme daleko připravenější, otevřeněji a vstřícněji reagovat ve chvíli, kdy se něco v tom vztahu podělá, nebo když prostě nastává nějaká těžká fáze vztahu. A o čem ta prevence teda vlastně je? Co to může být? V první řadě je to o tom, že se snažím poznat sama sebe. V čem je to užitečný? V čem je užitečný poznat sama sebe? Věřím tomu, že máte kolem sebe někoho, koho byste dokázali označit za cholerika. A proč o tom mluvím? Tam je krásný příklad v tom, že vidíte mnohdy cholerika, který se z ničeho nic rozčílí. A vidíte, že třeba zvyšuje hlas, začne třískat věcma, nebo začne mluvit hlasitěji, nebo začne odcházet a tak dále. A když tomu člověku řeknete, že je naštvaný, tak vám řekne, ne, já nejsem naštvaný, já rozhodně nejsem naštvaný, já jsem úplně v pohodě. A to je ten moment, kdy vidíte, že ten člověk má slepou skvrnu sám na sobě. Že si neuvědomuje, že je naštvaný, že není napojený na to, co se mu v tu chvíli děje. Že není napojený ani na své tělo, to znamená, aby si všimnul toho, že jeho tělesné reakce se změnily, ale ani na svoje emoční prožívání. To znamená, že si neuvědomuje, že se stalo něco, co ho naštvalo tak, že teďka cholericky běhá po pokoji tam a zpátky a křičí. A ve chvíli, kdy my začneme pracovat s tím naším sebepoznáním, když si začneme uvědomovat, kdo jsme, jak se chováme, co nás motivuje, co nás rozčiluje, co nás těší, tak začínáme kontrolovat nebo začínáme mít vliv na to, jak prožíváme. Do té doby fungujeme spíš jako takový stroj. To znamená, děláme to tak, jak je to vlastně v nás automaticky nastavené. A vůbec nepřemýšlíme nad tím, jestli to, co děláme, děláme dobře, děláme správně a jestli to dává smysl. Ve chvíli, kdy nad tím začneme přemýšlet, ve chvíli, kdy začneme přemýšlet nad tím, jak se chováme, tak dostáváme možnost začít nějak ovlivňovat. A to je v podstatě druhý krok, který v rámci prevence a našeho vlastního seberozvoje můžeme dělat. A to je začít poznávat, co se v nás děje a začít to vyjadřovat navenek. To znamená, druhým krokem je, potom, co to poznáme, potom, co se začneme poznávat, je vyjadřovat to ven. Je to o tom, že jsme transparentní. Je to o tom, že umíme komunikovat, co se v nás děje. Že umíme komunikovat naše potřeby, že umíme komunikovat naše emoce, že umíme komunikovat situace, které se staly a co v nás vyvolaly. To znamená, že tlumočíme tu vnitřní reakci partnerovi ven. A díky tomu už minimalizujeme mnoho potenciálních konfliktů a střetů, protože my neříkáme, my neukazujeme jenom to, že jsem naštvaná a běhám po pokoji, protože se mi něco stalo, ale my ukazujeme celý ten příběh zatím a my ukazujeme, jak se stalo, že jsme z klidního člověka sedícího u snídaně, teďka tady to zběsilý zvíře pobíhající u pokoji a vysvětlujeme všechny ty důvody, které vedly k tomu, že jsme naštvaní.
A díky tomu vytváříme narrativ, vytváříme nějaký příběh, ke kterému se náš partner může daleko s nás připojit a pochopit nás. To znamená, není to o tom, že seděl s náma u snídaně a najednou vidí, jak se z nás stává pudový zvíře, co běhá a rozčiluje se, ale najednou začne chápat, aha, takže ty už jsi byla nervózní včera večer, protože toho máš teďka hodně a do toho si teďka něco ještě nestihla, takže jsi nervózní a ještě do toho já tě teďka tady trápím tím, že po tobě potřebuju nějaké informace a na tebe toho je moc a proto si teďka bouchla. Najednou je to totiž pro nás oba srozumitelnější a tím i uchopitelnější. A kromě toho je ještě potom důležitou součástí prevence a toho osobního rozvoje přijmout za sebe odpovědnost. Já často slyším v individuální terapii klienty, když mi říkají, až najdu toho pravého, až najdu ten protějšek, tak už budu šťastná, tak už budu spokojený, tak už budu úplná, tak už mám splněno. A tak to bohužel nefunguje. Ve chvíli, kdy si skládáme naše štěstí z podmínek, to znamená, až se něco stane, až někoho poznám, tak se z našeho osobního štěstí, z naší osobní pohody stává hon za těma podmínkami. A ve chvíli, kdy tu první podmínku splníme, tak už velmi často máme vymyšlenou nějakou další. Proč tomu tak je? Takový malý exkurs do neurověd. Je to proto, že náš mozek neumí pracovat s nic. Náš mozek vždycky něco v té hlavě musí mít. Vždycky musí mít něco, co řeší. A proto se učíme meditovat, proto praktikujeme mindfulness, protože to je něco, kde se záměrně, vědomě a dlouhodobě s úsilím snažíme naučit ten mozek dělat nic. A to dělat nic stejně znamená, že se třeba soustředí na dech. To znamená, pořád tam má to něco, čemu věnuje svou aktivitu. Můžete si to představit jako auto, které nikdy nezastaví. To auto prostě pořád jede, ale my ovlivňujeme to, jak rychle jede a po čem jede. A proč o tom mluvím právě teď? Protože my ve chvíli, kdy máme ty podmínky, tak mozek si tam dává ten úkol, který se snaží naplnit, ale už těsně předtím, než ten úkol splní, začne být nervózní z toho, že za tím úkolem už není nic dalšího. To znamená, že ono nechce dosáhnout ten mozek, ten náš neurologický systém, se nechce dostat do fáze, že splní tu podmínku a nastane nic. A proto v tu chvíli vymýšlí už další podmínku, která bude zatím, aby vědělo, že už se může pomalinku z toho prvního tématu, které už máme skoro splněné, soustředit na to další. A právě proto se pak dostáváme do začarovaného kruhu, kdy neustále honíme různé atributy štěstí, to znamená, až vystuduju vysokou školu, až si najdu první práci, až budu povýšená, až budu vydělávat určité množství peněz, až si koupím auto, až si koupím byt, až budu cestovat, až najdu partnera, tak až v tu chvíli budu šťastný. A já jsem tady v tomhle modelu fungovala dřív, když jsem byla na vysoké škole taky. A když jsem procházela svou vlastní sebezkušeností, to znamená, každý terapeut si prochází svou vlastní terapii, aby byl on sám ošetřený a měl tu zkušenost z pozice klienta, tak jsem si tady tenhle vzorec uvědomila. A pak, když jsem o něm začala víc studovat, tak mi došlo, že bych si to ráda přepsala, tenhle vzorec, který v sobě mám. A našla jsem si ten, že když budu šťastná dneska a udělám něco pro to, abych byla šťastná dnes, tak vlastně budu spokojená i za těch 30 let, protože jednou to bude zase dnešek. A to je taková malá inspirace, se kterou bych se s vámi ráda podělila, protože věřím tomu, že mnoho z nás ještě stále funguje v tom modelu až. A s tím právě souvisí to převzetí odpovědnosti za vlastní štěstí a spokojenost. A když totiž klienti přijdou a dávají svoji spokojenost do rukou svého partnera, tak se velmi často na něm stávají závislí. A ve chvíli, kdy se na něm stávají závislí, tak vytvářejí enormní tlak na toho druhého
a zahrnují ho výčitkama ve chvíli, kdy se šťastný necítí. A to významně narušuje ten vztah uvnitř, protože to narušuje tu rovnováhu mezi dvěma lidmi. Už to není o tom, že dva lidi k sobě přišli, chtějí spolu trávit čas, chtějí spolu prožívat prožívat život a proto se rozhodují, že tady se vzájemně podporují. Ale najednou je to, že se vzájemně velmi pevně drží a ve chvíli, kdy se ten druhý potřebuje nadechnout a trošku uvolnit, tak ten první pochňapne ještě víc. A to, co se potom stává, je, že v tom vztahu se vytváří extrémní pnutí, které mnohdy může končit tím, že se to pouto přetrhne a partneři se rozhodí. A nebo to nasedá na nějaké potřeby, kdy se takhle vlastně drží tak trošku vzájemně. A to potom vytváří nějakou nezdravou dynamiku, která se v tom vztahu může dít. A proto věřím tomu, že je hodně důležitý se zaměřit na to vlastní osobní spokojenost. A jednou jsem použila takový příklad, a myslím, že se tady teďka hodí taky, že, a to je ten, že naše osobní spokojenost je dort, který máme rádi. Představte si dort, který máte rádi, který si chcete ukázat. A ten dort sám o sobě by se měl skládat z dobrých věcí. Měl by tam být dobrý korpus, měl by tam být dobrý krém, nějaké dobré ovoce, něco, co opravdu vám dělá radost. Můžete si představit to, že korpus je to, jak trávíte svůj pracovní život. Jestli jste vystudovali školu, která vás baví, jestli máte obor, který vás baví, kterým se chcete živit, jestli vás vaše práce naplní. Krém si můžete doplnit vaše vztahy a vaše volnočasové aktivity. To znamená, je to to, jak budujete svoje vztahy s přáteli, s rodinou, jaké máte rituály, jaké máte oslavy, jak trávíte volný čas, jak jezdíte na dovolenou, jaký sport děláte a tak dále. A to ovoce může být to může být spoložky na takzvaném bucket listu, takový ty jednorázovky, které vás ale hodně nabíjejí a naplňují. To může být skok padákem, to může být to, že jste se chtěli, že jste chtěli jít na koncert vaší oblíbené kapely, nebo to, že jste chtěli jet na vysněnou dovolenou do konkrétní destinace. A to je to ovoce, co v tom vašem dortu je a co sem tam se objeví a naplní vás velkou radostí. A ten partner v celém tomto dortovém příkladu je opravdu ta třešnička na závěr. To je to, že na ten dobrý dort, který je sám o sobě skvělý, abyste spokojení sami se sebou, znáte se, dokážete vyjádřit své potřeby, takže v tomhle setupu se objeví někdo, kdo ten dort bude jíst s váma, kdo si to s váma prostě užije taky. A to je ta třešnička na dortu, to je ta třešnička na tom pomyslném dortu. A to je něco, na čem pracujeme s klienty často v individuální terapii, kdy přemýšlíme nad tím, jak jejich život může být dost dobrý na to, aby nemuseli partnera hledat, aby byli sami se sebou v pohodě a aby ve chvíli, kdy se partner nějaký objeví, anebo už partnerem byli, tak s ním mohli sdílet tu svoji osobní spokojenost nebo to svoje prožívání, které mají a zároveň nekladli tak vysoké nároky na svého partnera. Stejně tak to platí i o fázích života, kdy nám není úplně dobře. A my samozřejmě, že ty příčiny mohou ležet i vně nás, že to může být o tom, že nám náš partner ublíží nebo způsobí něco, co nás hodně zraní. Ale přesto je to o tom, že já jsem zodpovědná za to se zahojit, se vyléčit. Náš partner na tom může určitě pomoci, ale tu ultimátní odpovědnost máme sami za sebe. A o čem ten rozvoj může být dál? Myslím, že taky je dobrý začít přemýšlet nad tím, jakým způsobem reflektujeme své strategie nebo svůj přístup ke konfliktům. To znamená, když se situace vyhrotí, když se věci tak trošku zahřejou, tak co je moje typická reakce? Mám typickou reakci utíct? Mám typickou reakci, že začnu útočit? A nebo mě to paralyzuje a nejsem schopná vlastně komunikovat dál a nejsem schopná o tom mluvit? Tohle všechno jsou důležité informace, které nám říkají, jak budeme reagovat v situacích, kdy ztratíme nad sebou kontrolu. A já si tady zase dovolím takový malý exkurs do neurověd. Podle Davida Rocka,
ale také podle jiných studií, které si můžete v rámci neurověd najít, se ví, že využíváme přibližně něco mezi 4-6, různí se to v rámci studií, ale maximálně 10% našeho prefrontálního kortexu. Prefrontální kortex je část mozku, která je někde tady, a která je jedinečná právě pro lidi a která nám umožnila si v podstatě tuto planetu podmanit. To je to, že jsme vymysleli stroje, že jsme vymysleli, že máme různé práce, že můžeme honit naše sny. To všechno je zásluhou prefrontálního kortexu. A ten prefrontální kortex se právě nebo je aktivní v průběhu dne maximálně těch 10%. Různí se to. A prefrontální kortex stojí za tím, že máme v životě volbu. A volba je velmi klíčová pro naši osobní spokojenost a pro spokojenost ve vztazích. A v čem? A když se vyvíjely naše pudy, když se vyvíjely naše instinkty, abychom mohli přežít, tak primární princip, který jsme museli uplatnit, byla adaptace. Adaptace je jeden ze základních mechanismů, který máme proto, abychom se dokázali přizpůsobovat měnícímu se prostředí a tím vyvíjeli naše strategie, ochytřovali se, rozšiřovali je natolik, abychom dokázali zvládat rozmanitý situace a jako druh přežili. A tato adaptace nám ve vztazích často hraje proti. Co tím chci říct? Ve chvíli, kdy se vyvíjely tady ty sebezáchovné pudy, tak osobní štěstí nebyla priorita. Rozhodně příroda nemyslela na to, aby z nás udělala šťastný jednotlivce, ale aby z nás udělala živé jednotlivce. A proto adaptace v ruku v ruce s tím, že jsme zaměřujeme na negativní věci, přispěla k tomu, že je pro nás teďka osobní spokojenost tak těžká. Já jsem zmínila druhou věc a to je zaměření na negativ. Proč? Nebo co tím chci říct? Možná jste si někdy všimli toho, že ve chvíli, kdy se vám stane něco hezkého, tak si velmi rychle na to hezké zvyknete. Dostanete více peněz z práci. První měsíc, když vám přijde první výplata, tak je to skvělá zpráva. Možná si něco koupíte, oslavíte to. Ale druhý měsíc už to takovou radost úplně nedělá. A třetí měsíc už mnohdy ani nevíte, že máte přidáno, protože se z toho stal ten nový standard. To je to, že jsme se na tu situaci adaptovali. Zatímco, když by vám na peníze někdo sáhnul a řekl vám, hele, teďka vám ty peníze ponížím, což není až tak sci-fi představa, protože teďka v rámci pandemie, teďka v rámci různých opatření firmy šetří a mohlo se to i v nějakých firmách stát, tak najednou je to něco, co cítíte každý měsíc. Co rozhodně ještě třetí měsíc vnímáte jako nějakou křivdu nebo jako nějakou nespravedlnost, která se stala, že máte méně peněz, než jste byli zvyklí. A právě tady to zaměření na negativum nás připravovalo na to, abychom dokázali zareagovat ve chvíli, kdy se nám něco děje. Vychází to evolučně z toho, že když na nás prostě naběhl lev, tak tím, že to pro nás byla negativní situace, kterou jsme si takhle interpretovali, tak jsme dokázali se zmobilizovat a zareagovat tak, abychom přežili. A ve chvíli, kdy jsme tam viděli roztomilý mládě, koťátko nebo miminko, cokoliv, tak to v nás vzbudilo nějaké pozitivní emoce, nějaké lidství. Ale nespůsobilo to takovou reakci systému, abychom v tu chvíli přestali dělat věci, co děláme, nahrnula se nám krev někam jinam a my jsme na to museli reagovat. A právě proto v tom vztahu dochází k tomu, že na začátku, když jsme zamilovaní, když se nám ten partner líbí, tak máme v sobě tu hormonální bouři, tak úplně všechno, co dělá, je skvělý. Je to proto, že je všechno nový, my na to nejsme adaptovaní a taky proto, že v tu chvíli pod vlivem těch hormonů a pod vlivem i toho pudového pojďme se množit, tak vlastně všechno nám připadá skvělé. V průběhu toho prvního roku, kdy ty hormony opadnou, se najednou dostáváme do fáze, že si na to zvykneme. To, že náš partner také pije Earl Grey s medem a citronem, už není taková úžasnost, už to není jasný znak toho, že jsme zpřízněné duše, ale už je to prostě jenom to, že pije čaj s citronem a s medem a nepřikládáme tomu žádnou váhu.
A díky tomu se taky začneme daleko víc všímat těch negativních věcí, co se v tom stavu začne dít. Začneme si všímat toho, že nechává po sobě vlasy v umyvadle, nebo toho, že nechává kaloty na židli, nebo to, že se nikdy nedá pod čaj, pod hrnek, pod tácek, nebo to, že vždycky chodí pozdě. To znamená, začneme si všímat tady těch věcí, protože ty hezký, na ty jsme se už adaptovali, a ty negativní nás neustále vyvolávají nějakou tenzi. A s tímhle už dávno přišel John Gottman ve svém Gottmanově institutu se svým týmem, když zkoumali tisíce párů a přišli na to, že optimální poměr pro spokojený vztah je 5:1. A to je možná něco, co jste už zaregistrovali třeba v nějakém článku nebo v nějakém dokumentu o vztazích. A co to říká? Říká to, že v ideálním nebo ve spokojeném partnerství je přibližně 5 pozitivních interakcí na 1 negativní. OK, co to znamená? Občas se to někteří lidé špatně vykládají, že ve chvíli, kdy provedou něco špatného, něco, co se jejich partnera dotklo nebo ho zranilo, takže stačí pak si to jako 5krát vyžehnout a je to hotové. Takhle úplně nad tím kalkulovat nemusíme, ale jde spíš o to, abychom si uvědomili, jaká atmosféra v tom stavu je. 5:1 v podstatě odpovídá nějakým 80:20, nebo v podstatě ještě víc, že? 80 něco ku nějakým 12%. To znamená, my bychom měli v průběhu našeho vztahu ve většině času prožívat pozitivní, příjemné chvíle, příjemné zážitky, dostávat příjemné podněty a sem tam se může objevit něco negativního. Je to podstatný. Čem? Protože ty pozitivní věci vytvářejí to pouto. Ty vytvářejí to, že se k tomu druhému člověku chceme přibližovat a že s ním chceme trávit čas, že plánujeme budoucnost a že společně tvoříme nějakou jednotku. A ty negativní věci jsou také důležité a jsou důležité proto, že nás vrací k sobě. Že i v tom vztahu, i v tom týmu myslíme na to, co se děje nám. To znamená, negativní podněty, negativní interakce v tom vztahu slouží k tomu, abychom si dokázali udržet vlastní hranici, abychom dokázali přijít na to, co se nám nelíbí a dokázali to komunikovat. Abychom si všimli, když naše potřeby nejsou naplňované. A tohle všechno je moc důležitý proto, abychom v tom vztahu nezapomněli na sebe, abychom se připojili sami k sobě. A proto je důležitý, aby v tom vztahu byly oba tyto elementy, ale v ideálním poměru 5:1. Ve chvíli, kdy ten poměr klesá, tak podle Gottmanových výzkumů ten vztah prožívá turbulentní období a na základě toho turbulentního období se potom rozchází. A mně se moc líbil příklad ještě od Gayla Price a Elizabeth, teďka najdu ještě to její jméno, Elizabeth Robinson, kteří dělali průzkum s páry během večeře. A na co přišli? Pozorovali partnery, jak večeří, a dali jim za úkol, aby si čárkovali veškeré interakce, ke kterým mezi nima dojde. Pozitivní i negativní. Co si pod tím můžeme představit? Pod pozitivníma interakcemi si můžeme představit úsměv, oční kontakt, třeba zasmání se na nějakou hlášku, nějaký dotek a tak dále. Negativní interakci můžeme mít třeba oči sloup, nebo nějaké znegování, nějaké informace, nějaké opovržení, případně nějak konflikt a tak dále, nebo uhnutí před dotekem a tak dále. A zároveň ty páry při večeři pozoroval ještě tým nezávislých pozorovatelů. A ten dělal to samé. Ten také čárkoval pozitivní a negativní interakce. A to, co bylo překvapivé na zjištění této studie, bylo, že mezi spokojenými a nespokojenými páry není nijak významný rozdíl mezi počtem pozitivních a negativních interakcí, ale je rozdíl v tom, kolik jich napočítají. To znamená, spokojené páry si všímaly téměř všech pozitivních interakcí a napočítali skoro stejný počet jako neutrální pozorovatelé. Zatímco nespokojené páry měly velmi dobře zmapované negativní interakce, ale ty pozitivní často přehlídly. To znamená, že oni sami mají
ty nespokojené páry měly jakýsi filtr, kterým se koukali na tu párovou interakci, na komunikaci s tím druhým a v podstatě vynechávali ty pozitivní věci, aby si potvrdili, že vlastně jsou nespokojení v tom stavu a tudíž, že viděli pouze ty negativní interakce. A tady se vracíme k našemu prefrontálnímu kortexu. Tady se vracíme k tomu, jak volba je hodně důležitá. Protože to je o naší hlavě, o našem tréninku, naší vůli, naší disciplíně, na co zaměřujeme pozornost. A my se můžeme ve většině času snažit soustředit se na to, abychom vnímali to pozitivní, to konstruktivní, co se nám v životě děje. Je to o tom, že dokážeme do těch jednotlivých situací dát stopku, že tam dokážeme dát pauzu na chvíli, zastavit se a nenaskočíme na ten automatický sebezáchovný program, ale že se zastavíme a řekneme si, co to teďka tady děje, proč se teďka vlastně hádáme, kvůli čemu se teďka hádáme, je to vlastně důležité, jak to přispívá nám dvěma, jak to přispívá mě. A když se nám tohle podaří tam sadit, tak získáme pár vteřin navíc, které jsou hrozně klíčové pro to, aby se nám zapnul prefrontální kortex a dal nám tu volbu. A my si řekli, ha, potřebuju teďka tady chodit cholericky po bytě a křičet, protože jsem přehlcená. A nebo se můžu zastavit, prodýchat to, podívat se na svého partnera zpátky a říct, teď to s tebou nemůžu řešit. Teď toho mám tak moc, že už jsem přesycená, už toho je hodně a nevěnuju ti tu pozornost, co potřebuješ. To znamená, pojďme to prosím tě zaparkovat a probrat to až u večeře, kdy budu vědět, že už jsem uvolněnější a spoustu věcí jsem do ten den udělala. Je to pár vteřin, ale je to náročných pár vteřin, protože to znamená, že na to musíme myslet mnohokrát v průběhu dne a neustále se v tom zlepšovat a posilovat to. Kromě toho, co může být ještě konstruktivní nebo užitečné vědět v rámci vztahu, je vzájemný obdiv a sympatie. Co tím chci říct? Moc hezky o tom mluví Esther Perel ve své knížce Mating in Captivity, kterou si můžete přečíst. Myslím, že vyšla i v češtině, ale její název si teď nepamatuju. A ona mluví o sférách expertnosti. Říká, že aby v partnerství byla blízkost, ale zároveň tam byla i vášeň, je potřeba, aby každý z nás dělal trošku něco jiného. Aby se z nás vlastně nestali identický dvojčata, co umí všechno úplně stejně, prožívají naprostý bezpečí a intimitu a blízkost spolu, ale díky tomu už tam není vlastně žádný vzrušení, žádné dobrodružství a tudíž i žádná vášeň. A říká, že je důležitý, abychom si rozdělili ty sféry expertnosti. O čem to může být? Může to být o tom, že váš partner dělá nejlepší kafe na světě. A ve chvíli, kdy váš partner dělá nejlepší kafe na světě, tak vaším úkolem je nechat mu to a nesnažit se to naučit. Možná na začátku vztahu to vypadá jako super nápad jít a říkat, ukaž mi, jak to děláš, já se to chci naučit, chci to dělat stejně, abych ti mohla taky někdy takový kafe udělat. Ale zkuste tuhle potřebu podržet a radši ji věnovat něčemu jinému. Proč? Protože ve chvíli, kdy vy se to naučíte taky, tak už není důvod, aby vám partner každé ráno tu kafe dělal. Už tam nepřichází ten obdiv, už tam nepřichází to okouzlení, wow, jak ty to děláš, že to je takhle dobrý. A vlastně v tomhle ohledu my můžeme záměrně ovlivňovat to, na co se stáváme v našem stavu experti a vybudovávat si ty sféry expertnosti, ve kterých jsme na sobě trošku závislí. My víme, že bychom to mohli vyřešit jinak. Jo? Není to jako ta emoční závislost, o které jsme si říkali už dřív v této hodince. Ale je to o té závislosti, té dobrovolné závislosti, že vlastně chceme, aby to dělal ten druhý. A že víme, že si můžeme zajít na dobrý kafe do kavárny, že si i můžeme udělat kafe sami, když nebude tak OK, ale je to o tom, že my tomu druhému dáváme prostor zářit. Že mu dáváme prostor, aby v tom vztahu byl výjimečný a aby vyniknul. Já mám ve svém okolí kamarády, pár, a ti si to moc hezky definovali v rámci rekonstrukce domu.
kdy se domluvili, že on je expert na dům a ona bude jeho poradním hlasem. To znamená, pokaždé, když on se bude na něčím rozhodovat a nebude si jistý, tak se jí může zeptat, co si o tom myslí, jaká je její osobní preference, nebo co by se jí líbilo. Ona mu dá odpověď, ona mu řekne, jak by to chtěla mít, ale finální rozhodnutí je na ně. Ale její téma je zase zahrada a tam se stává expertem ona a on se stává tím poradním orgánem. To znamená, když ona váhá, když ona si něčím není jistá na to na zahradě, tak může jít za ním a zeptat se, on jí zase poradí nebo vyjádří svůj názor, svoji preferenci, ale finální rozhodnutí je na ní. A díky tomu my vytváříme systém vzájemné potřeby a pomoci, která nám pomáhá vytvářet zase nějaké silnější pouto. Ten vzájemný obdiv a sympatie se můžou projevit také tím, že sdílíme své mimovztahové úspěchy. Možná jste taky tak neměli rádi, když na základce nebo na střední jste přišli domů a první otázka vaší mámy nebo táty byla, jak bylo ve škole. A tak jsme vždycky se snažili, aspoň já, odpovědět co nejneutrálněji, jo, bylo to fajn. A teprve až později jsem pochopila, že to je projev zájmu. A že nejde o to, jak ta otázka je formulovaná, ale o to, na co se ptá, co je vlastně za ní. A za ní je zájem. A ta otázka nám dává příležitost říct to, co chceme. Ta otázka nám dává možnost si vybrat, na co my zaměříme pozornost a co chceme sdílet s tím druhým. A úplně stejně to s partnerstvím. To znamená, ve chvíli, kdy se mě můj partner zeptá, jak bylo v práci, tak já můžu říct, no, hele, jako každý den, hodně schůzek nebo hodně klientů, pár lidí plakalo. A nebo můžu říct, hele, dneska jsem měla jedno párový sezení a s tím párem jsme přišli na vlastně strašně důležitou věc pro ně. A já jsem cítila, jak jsem šťastná s ním a že se nám to podařilo. Nebo můžu vyprávět o tom, že se vám líbila přednáška, kterou teďka nahrávám a že mám radost, že jsem překonala mluvit 60 minut sama na sebe. A to jsou okamžiky, kdy sdílíme s naším partnerem mimo vztahové úspěchy. To znamená úspěchy, které jsme prožili my jako jednotlivci, já jako Eliška, nebo ty jako Pavel, nebo ty jako Klára. A díky kterým se stáváme šťastnějšími a lepšími jako lidi. A díky tomu vytváříme daleko víc příležitostí pro to, aby se náš partner do nás zase zamilovával. Aby se zase vracel na ten začátek, kdy všechno, co jsme dělali, bylo nějakým způsobem fascinující. Poslední bod tady k tomu vzájemnému obdivu a sympatii je také mluvit o našich partnerech nebo o našem partnerovi v lepším světle nebo v dobrém světle. Co to znamená? Já se často setkávám s tím, že muži o svých ženách spíš nemluví a ženy o svých mužích mluví spíš, když se potřebují postěžovat. Není to tak vždycky, znám i muže, co o svých ženách povídají a ženy, co o svých mužích nemluví. To ale teďka vůbec není důležité, jak je to s genderem. To, co je však důležité, je, že se moc nesetkávám s tím, že by partneři mluvili o svých partnerech hrdě nebo obdivně. A říkám si, že to je možná i naší kulturou, že to úplně v Čechách neumíme, že úplně neumíme tolik chválit, že neumíme tolik oceňovat. Ale zároveň jsme si tak tím trochu proti sami sobě. To znamená, kdybychom dokázali přijít na schůzku s kamarádkou, s kamarádem a říct, tyjo, hele, včera mi vyprávěl můj partner o tom, jak se mu podařilo v práci tohle a mě to úplně nadchlo, jakým způsobem nad těma věcma přemýšlím, tak to, co děláme, je, že opakujeme ty hezké věci, které s ním prožíváme, připomínáme si ty důvody, proč toho člověka obdivujeme, proč ho respektujeme, proč s ním trávíme čas a zároveň tím vytváříme pevnou sociální síť kolem nás, která ve chvíli, kdy my začneme cítit z jakéhokoliv důvodu nejistotu nebo kdy nás začne lákat něco mimo ten vztah, tak nás podrží a řekne nám, hele, ale co blbneš, vždyť ten tvůj partner je úplně skvělý, vždyť nezapomeň, o čem jsi mluvila minulé, co dokáže a jak v těch věcech funguje. A to jsou pro nás velmi důležitý styčný body ve chvíli, kdy ztrácíme půdu pod nohama a dostáváme se do vody. A poslední takový tip v rámci prevence, který pro vás dneska mám, je vstřícnost reakcí. Já učím impro
improvizaci, dospěláky v rámci školy improvizace. A jeden ze základních principů improvizace je ano a, takzvaný yes and. Co to znamená? Znamená to, že na reakci člověka, když nám člověk něco řekne nebo dá nám nějaký návrh, tak naší bezprostřední reakcí bude ano a ještě k tomu něco doplníme. To znamená, staneme se součástí návrhu toho prvního. V čem je tohle užitečný? Tímhle vytváříme nějakou společnou partnerskou realitu. Tímhle vytváříme prostor pro spolupráci a pro to, abychom dosáhli něčeho společně jako tým. A opět podle Gottmana je u spokojených párů vstřícná reakce na výzvy nebo návrhy partnera v 86% případů. To znamená, že téměř vždy. Zase to odpovídá tomu 5:1 plus minus. Jo? To znamená, že ve většině případů ten partner reaguje pozitivně. Jaký můžeme použít příklad? Já ráda používám příklad mojí kolegyně Markéty, se kterou vedeme webinář Akademie partnerství. A ta používá příklad ve chvíli, kdy sedíte například doma, každý na něčem pracujete a vy zvednete hlavu, podíváte se ven z okna a řeknete, je, to je zajímavý ptáček. A váš partner má několik reakcí nebo několik způsobů, jak na to může reagovat. První věc je, že řekne a nezvedne hlavu od počítače. Druhá reakce je, že nezvedne hlavu od počítače a ani neudělá hm. Třetí reakce je, že se dokonce i na vás otevřeně naštve a řekne, co mě teďka otravuješ s ptáčkem, já se tady potřebuju soustředit. A tohle všechno jsou reakce, které jsou spíše negativní a negujou to, co jste řekli. Potom jsou ty pozitivní reakce. A ty můžou být mírné i explicitní. Může to být o tom, že udělá jenom to je pravda. A nebo k tomu něco přidá. Yes and. Ano, ten je hodně zajímavý. A nějakýho podobného jsme viděli minulý týden v tom parku. To znamená, já nejenom, že přijmu realitu, návrh svého partnera o tom, že se koukám ven na ptáčka, ale ještě k tomu přidávám i to, že se vybavuju nějakou jinou situaci, kdy jsme podobného ptáčka viděli. A tím najednou vzniká to pouto. To je okamžik, kdy si najednou řekneme, jo, jsme na stejné vlně, vlastně to mezi náma funguje a my se vlastně přemýšlíme nad těma věcma stejný. A to je pro nás v tom vztahu hrozně důležité. Tohleto jsou ty pozitivní interakce. Tohle je to, co se schovává v těch 5:1. A tohle vše, o čem jsme teďka tady mluvili, jsou různý způsoby nebo dokonce vědou ověřený postupy, které fungují proto, abychom posilovali naši spokojenost ve vztahu, abychom na sobě víc pracovali a byli šťastnější sami za sebe a taky, abychom v rámci našeho vztahu budovali silnou týmovou platformu nebo nějakou společnou vztahovou realitu, která nám potom velmi pomůže ve chvíli, kdy budeme cítit jakoukoliv nejistotu a budeme ztrácet tu normální. Ve chvíli, kdy už k té intervenci dojde, ve chvíli, kdy už máme pocit, že jsme v rámci prevence udělali vše a už komunikace nestačí, už nestačí vstřícné reakce, pak je skvělý se nechat pomoct. Já se setkávám s tím, že páry často přicházejí ve chvíli, kdy už je pozdě. Nebo přicházejí ve chvíli, kdy párová terapie je jejich poslední šance. Podle výzkumu americké páry chodí do párové terapie o 6 let později v průměru, než by bylo třeba. A to je víc, než mnoho lidí vůbec ve vztahu je. To znamená, že ještě stále je to nějaké tabu a nechceme se dobrovolně do této varianty dostat příliš brzo. A ta moje zkušenost je opačná. Čím dříve ve fázi, začáteční fázi toho konfliktu přijdeme, tím je větší pravděpodobnost, že to dokážeme opočovat, ošetřit a vyvodit z toho nějaké lekce, nějaké důsledky, nějaké pravidla a postupy, co nám budou fungovat příště. To znamená, že minimalizujeme dopad toho konfliktu na váš vztah a na osobní spokojenost. Čím déle v tom konfliktu jste sami, tím víc se prokopáváte do těch vašich zákupů, tím větší bariéra mezi vámi je a tím víc práce potom v rámci párové terapie máme a tím déle to také trvá. Možná, že to není jenom o párové terapii.
Možná je to i o různých seberozvojových programech, o webinářích, o sebezkušenostních víkendech, o různých zážitkových seminářích, kde můžete jít buď to jako jednotlivec, ale nebo také jako pár a poznávat se v nějakých nových situacích, inspirovat se od ostatních párů a mít prostor a příležitost sdílet, jak to máte ve chvíli, kdy vám je dobře, nikoli ve chvíli, kdy jste nešťastní a nacházíte se v nějaké vyhrocené situaci. A tímto bych ráda tu naši necelou hodinku ukončila. Chtěla bych vám popřát, abyste měli volbu, abyste si tu volbu uvědomovali a abyste si ji dovolovali, abyste díky tomu mohli zvolit tu ličtější, tu kultivovanější, tu lepší formu vás a abyste na základě toho si dokázali daleko víc všímat těch pozitivních interakcí, které ve vztahu s ostatními máte a dokázali na ně daleko lépe zaměřovat pozornost. Držím vám palce a budu se moc těšit na vaše reakce, komentáře, připomínky či otázky, ať už na Instagramu, kde mě najdete i pod hashtagem Láska je dovednost, anebo například na mailu eliška.ramešová@gmail.com. Mějte se moc prima, krásného a bohatého Mikuláše, veselé, zdravé a rodinné Vánoce a moc klidný advent a konec roku. Mějte se prima, naschledanou.